Nazdar lidi, tady Hrubis, já vás vítám u dnešního videa. Díky všem, co odebíráte můj kanál, pokud jste tady poprvé, nezapomeňte kliknout na odběr, určitě si vážím vaši podpory. A co tady mám dneska? Dneska tady mám českýho miláčka, je to třetí generace Škody Superb, ale s motorem, který je většinama zákazníků přehlížený trošičku s despektem. Je to 1500 benzín. A podle mýho má ten motor opravdu co nabídnout. Ve spoustě situací mi připadá dokonce lepší než klasický 2-litr TDIčko. Proč je tomu tak? Jdeme se na to mrknout. Tak, Superb třetí generace. Jedno z nejznámějších děl dnes už troufnu si říct legendárního designéra Josefa Kabaně, který se od rýsovacího prkna ve Škodovce prorýsoval skrze BMW až do jeho současného útočiště, kterým je britský Rolls-Royce. A právě trojkový Superb je jedno z aut, který mu udělalo jméno a svým způsobem nastolilo nový designový jazyk Škodovky, ze kterého automobilka čerpá dodnes. Patří mezi ně takhle právě ten zakousnutý znáček do masky, světla takhle s tím výrazným designem, který mají připomínat český křišťál. A tady ten výkus, který u některých aut je vlastně oddělen a slouží jako současné světlo. Tohle je auto, který každý zná, denně jich potkáte stovky, možná tisíce, prakticky není možný hnout se kamkoliv v České republice bez toho, abyste aspoň jednou potkali. Takže asi nemá úplně smysl se tady sáhodlouze vybavovat o tom, jak to auto vypadá, jaký má tvary, zkrátka každý ho zná. Podle mě to auto vypadá opravdu dobře, mezi novodobými Škodovkami za mě patří mezi jedno z nejhezčích. Ty tvary se podařily udělat dostatečně důstojně, vyváženě, nepůsobí to auto nějak disproporčně. Zkrátka hodně dobrá práce a na poměry toho, že Škoda se prezentuje spíš hodně konzervativním designem, tak si myslím, že trojkový Superb se opravdu povedl. A ani 5 let na trhu se na něm nijak výrazně nepodepsalo. Co musím pochválit, takže Škodovka zvolila dostatečně silný spěry, takže ten automatický kufr se nevyklápí 10 minut, jako u spoustu aut, ale má to nahoře poměrně rychle. Samozřejmě kufr je jedna z největších devíz všech Škodovek, je obrovský, ani jsem moc nezjišťoval, kolik to má litrů, protože bych se v něm klidně vyspal. A jak vidíte, je to takový království simple clever vychytávek, má to tady všude možně. Síťky, nějaký různý uchyty na tašky, vyndávací baterku, kterou si můžete posvítit. Zkrátka jedna z těch věcí, kterou si Škodovka dělá jméno, simple clever vychytávky, kufr je naplněný. Jinak má relativně nízkou nakladací hranu a díky karoserii liftback je do něj i super přístup. Takže kufr určitě fajn, to zase všichni známe. Zadní dveře, tam určitě si dejte pozor na parkovištích, až budete otevírat. Tak tahle hrana je opravdu hodně daleko od kliky, takže ty dveře, abyste z nich vystoupili, je potřeba otevřít hodně do široka a při parkování někde u obchodního domu nebo v podzemních garážích je potřeba na to myslet, protože abyste se z toho dostali, opravdu je musíte mít otevřený skoro doplna a ne vždy se vám to podaří. Tak jinak, na zadních sedačkách, tohle je věc, která mě prostě asi nikdy nepřestane udivovat. To je královská disciplína všech Superbů, už od první generace. Tolik místa vzadu, před nohama, vám nenabídne prakticky žádný auto. Ani 7 BMW, ani S-kový Mercedes, ani Audi A8. Možná tak potom v long variantě, ale v té běžné opravdu Superb nemá konkurenci. Já tady mám před nohama možná 40 cm a měřím 1,90 m. To je opravdu neuvěřitelný výsledek. Co musím pochválit u třetí generace Superbu, že se zapracovalo na té pozici sedaček, takže už mám místo i nad hlavou, což ještě ve druhé generaci nebyla pravda. Tam jsem se nevešel, musel jsem si podsednout. Tady si můžu sednout zkrátka tak, jak je mi to příjemný a nemám hlavu opřenou o strop. Potom ještě tady je možnost takhle si dát roletku, zkrátka jsme v luxusním autě. Asi nikoho úplně nepřekvapí. Tak. Vepředu já tady mám takovou nižší výbavu, takže sedačky jsou klasicky látkový, ale sedí se v nich dobře, je dostatečně dlouhý sedák, je vidět, že to auto je vyvíjené v České republice, kde jsou trošku větší lidi, takže s tím určitě problém není. Má elektrický nastavování s paměťemi,
Možná by se mi líbilo, kdyby měl trošičku širší sedák. Trošku mě to tlačí do zadku, ale to mi přijde, že jako auto u koncernu Volkswagen mi dělají asi všecky, takže možná je to spíš ve mně, že jo? Tak, jinak interiér, je to taková klasika, nikoho to neurazí, nikoho to nenadchne. Je to hodně strohý, nejsou tady nikde žádný extra výstřelky, jsou to většinou zkrátka rovný geometrický tvary. To už prostě k tomu designu koncernovému i u těch Škodovek zkrátka patří. Jo, už to tak prostě je. Musíte se s tím smířit, jestli asi musíte hledat jiný auto, nemyslím si, že by se to mělo v nějaký brzký doměnit. Prostě to tak je, berte nebo nechte být. Co musím pochválit, tak určitě je výborný zpracování. Opravdu nenarazil jsem tady na žádnou chybu, všecko je krásně slícovaný, všecko je u sebe tak, jak má být. Velice dobrá volba materiálu, všechny materiály jsou příjemné na dotek, jsou měkčený, dokonce i tady kapsy dole jsou měkčený, zkrátka nenarazíte tady na tvrdý, ošklivý plast. To se mi líbí hodně. Jediný, s čím mám trošičku problém, že si tady nepřipadám úplně, že bych seděl v luxusnějším autě než je Octavie. Jo, je to taková prostě klasika, prakticky pro neznalý lidi je to skoro to samý. Jo, vidíš. Jinak mám, říkám, takovou nižší výbavu, takže tady většina mám jenom záslepky. Co tady ještě určitě mám, tak vyhřívání sedadel, nějaký ufuky, blá, blá, blá. Tohle se mi určitě líbí, ten panel ovládání klimatizace, že ho máte komplet manuální, to je fajn, to mám rád, to se mi líbí. A co se mi ještě líbí, tak tenhle ten nový operační systém, nebo ten, který je teďka poslední varianta, je jako rychlej, všechno to dělá tak, jak má. Má to opravdu hezkou grafiku i dobrý rozlišení. Zkrátka, i když se na to podáte hodně zblízka, tak tam nijak není vidět raster. Je to opravdu jednoduchý, intuitivní, všechno se to hýbe rychle, přirozeně. Zkrátka se s tím naučíte fungovat opravdu rychle. Má to velice povedenou navigaci. K tomhle tomu nemám co. Co se mi hodně líbí, tak je volant. Za prvý je tradičně kulatý, žádný nesmyslný sploštění dole. Má takový příjemně velký průměr, není to ani velký, ani malý. Dobře se drží, ten volant, ten se povedl hodně. Potom mám tady variantu teda s klasickými budíky, dají se ještě doplatit ten digitální přístrojový štít. Já tady mám klasiku jenom s tím digitálním nebo barevným maxidotem, který umožňuje nějaký takovýhle základní věci. Žádná novinka, zkrátka ve Škodovkách se něco takového vyskytuje běžně. Jinak, co ještě musím pochválit, z auta je výborný výhled, dokonce velice dobře vidím i dozadu, což mě trošku překvapilo, protože to auto má poměrně malý okýnko, ale vidím z toho velice dobře. Tak jo, tohle bylo asi všechno k tomu, jak to vypadá tady vevnitř, jak se sem vejdu, jak se mi tady sedí a jdeme se projet. Tak jo, začneme asi tím, co je tady v tom nejzajímavější, protože věřím tomu, že spousta z vás už super břídila, říkáme to opravdu běžný auto, v České republice se vyskytuje na každém rohu, takže začneme něčím, co proto není úplně tradiční, což je právě ten motor. Pod kapotu mnou testovaného kousku se nastěhovala 1500 Evo, což je vlastně 1500 čtyřválec turbo s funkcí vypínání dvou válců. Výkon toho motoru je 110 kW, má 250 Nm, což se na 5-metrový auto nezdá jako nějaká extra velká porce, ale Superb v kombinaci s tímhle motorem a manuální převodovkou je opravdu lehkej. Váží jenom nějakých 1400 kg, takže ten výkon je absolutně dostatečný a i v té dynamice je na tom prakticky stejně jako ta notoricky známá 2-litrová dieselová jednotka. Na stovku to je nějakých 8,7-8,8 vteřiny, maximálka 220, takže určitě to není žádnej slimák. A já si myslím, že byť tenhle ten motor každý asi hnedka odsoudí a v Superbu ho hnedka přeskočí a hned se bude koukat po 2-litrovém TDIčku, po případě 2-litrovém TSIčku, pokud nemusíte tak řešit peníze. Ale já si myslím, že je to poměrně chyba. Protože v kombinaci s tímhle motorem je to jediná varianta, kdy se dá trojkový Superb koupit pod 700 tisíc. Konkrétně je to asi 678 tisíc, jestli se nepletu. A ten motor vůbec není špatný. Co se mi na něm líbí oproti dieslu, tak je určitě ten akustický projev, protože byť se Superb snažili odhlučnit sebe líp, tak o tom 2-litrovém dieslu pořád prostě víte. Zatímco o té 1500 nemáte tušení. Jo, opravdu jenom pokud někde potřebujete extra rychle vystřelit z křižovatky a sešlápnete to, tak uslyšíte takový vrčení, ale jinak o tom motoru
vůbec netušíte, což je určitě jeho veliká výhoda. Co ještě jeho oproti TDIčku výhoda, že dokáže pracovat v mnohem širším spektru otáček. On je sice dole, je trošičku přidušený, může za to ta nová evropská legislativa a filtr pevných částic, že hold zkrátka do nějakých 1500 otáček se s váma absolutně odmítá bavit, ale jakmile překročíte těch 1500 otáček, kde nastupuje už plný ten krouták 250 Nm, a drží si ho to až do nějakých asi 4000. Takže máte relativně široký spektrum těch otáček, kde s tím motorem můžete pracovat a kde je dokonce příjemně pružnej. Jak jsem říkal, to auto není těžký, takže ten motor se s tím vůbec nepere a jede se s tím opravdu hodně příjemně. Díky té váze se to auto chová daleko líp v zatáčkách. Opravdu hodně ochotně to mění směr, drží se to stopy a postrádá to takovou tu pro super typickou těžkopádnost v zatáčkách, kdy to auto prostě se táhne za čumákem ven. To u té 1500 vůbec neplatí a musím říct, že to auto opravdu hodně ochotně drží stopu. To je super. A co mě taky překvapilo, tak je spotřeba. Čekal jsem všecko možný, samozřejmě automobilka uvádí 5,5 litru, což jsem věděl, že je nesmysl, ale čekal jsem, že to bude baštit trošičku víc. Víceméně pokud pojedete normálně mimo město, není vůbec žádný problém držet se kolem 6,2–6,3 litru. Třeba včera jsme s tím ujeli asi 250 km, měli jsme plně naložený auto, bylo tam asi 60 km ve městech, po vesnicích, 120 po dálnicích a zbytek bylo někde po těch silnicích první třídy a skončili jsme to s nějakýma 6,8 litry průměru, což mi přijde super. Ve městě potom samozřejmě volizujete desítku, ale v průměru zkrátka není problém, ani se nemusíte nějak omezovat s tím autem jezdit pod 7 litrů, což máte potom rozdíl nějaký kolik, 1,5 litru od 2 litrový TDIčka. To mi přijde opravdu dobrý a jak říkám, to auto se pocitově chová daleko líp, i mi působí, že je takový živější. Jo. Potom, co se mi, samozřejmě ten motor má i nějaký svoje vady, co se mi na něm moc nelíbí, tak jelikož má hodně plochou křivku toho točivého momentu, tak působí trošičku ospalej, než ve skutečnosti je. Víceméně ten krouták je furt stejný v celém spektru těch otáček, takže vám se zdá, že to auto až tak nejede. Byť to není pravda, má takový mdlejší projev. To je prostě vlastnost téhle jednotky a jedno, jestli to máte v Superbu, v Aroně, v Golfu. Prostě takhle se chová. Co se mi na něm potom ještě taky nelíbí, tak je opravdu, že je hodně přidušený ve spod a když budete chtít třeba kolem té 20-kilometrové rychlosti podřadit na dvojku, tak to auto vám začne hodně cukat a fakt se mu to nelíbí. Takže v těch rychlostech to tam musíte rvát na jedničku. A jelikož nemá synchrony, tak si budete muset pomoct meziplynem, anebo to tam rvát fakt hodně na sílu. Což není úplně příjemný. Potom, co ještě je výhoda, jak jsem zmiňoval, ten motor je daleko lehčí, takže oproti dieselové variantě to auto působí komfortněji. Nemá takovou šílenou váhu nad těma předníma kolama, takže v zatáčkách to auto se tolik nepotápí, nemá fakt ty tlumiče tak zatížený, takže nepůsobí tak prkeně a ten projev je daleko příjemnější i na tom podvozku. No, víceméně v každý recenzi, co jsem čet nebo co jsem kde viděl, tak tam všude většina těch recenzentů doporučovala, že trojkový Superb je povinnost pořizovat s adaptivním podvozkem. U téhle 1500 to v žádném případě není pravda. Za celý týden jsem neměl ani jednou nějakým způsobem pocit, že by to auto bylo zbytečně tuhý, že bych si potřeboval měnit nastavení. Zkrátka ten podvozek k tomu motoru výborně sedí a může, pokud si vyberete tu 1500, tak s klidem můžete ušetřit ty peníze za ten adaptivní podvozek. Fakt to není potřeba. Jo, to auto je krásně komfortní, plavný a naopak v zatáčkách nepůsobí nějak rozbředle. Zkrátka drží, nenaklání se. Tady i ten běžný podvozek je zcela dostačující pro všechny situace. Co se mi potom ještě líbí, to už je věc obecně u Superbu, tak je to auto výborně odlučněný. Jo, je cítit, že už bylo dělaný zkrátka na dlouhý cestování, že v tom budete trávit víc času a je v něm opravdu ticho. Na dálnici, ve městě, všude, to auto je perfektně odlučněný, to se mi líbí opravdu moc. Ještě se mi taky líbí řízení, to mě docela překvapilo. V tom standardním modu nebo režimu
tak je hodně přeposilovaný, ale pokud si ho nastavíte do sportu, pokud máte tu možnost volit jízdní režimy, tak to řízení poměrně příjemně stuhne, není to nějak moc, je to tak akorát, že cítíte, co se vám v tom autě děje, je tak akorát strmý a opravdu řídit s ním to auto je dost příjemný. Ještě v kombinaci s tou nízkou váhou, kdy to auto opravdu hodně dobře, hodně čile mění směr, tak řízení opravdu fajn a to auto celkově je hodně příjemný. Jo, samozřejmě o vnitřním prostoru, takových věcech, to se nemá cenu bavit, to je u všech Superbů stejný, na tom je zkrátka to auto výborně. Co bych ještě maličko vytnutý kabině, tak líbilo by se mi, kdybych si mohl sednout o maličko výš, níž. Přijde mi, že z té kabiny trošičku trčím a na to, že to je běžný sedan, tak by se mi líbilo, kdybych mohl v tom být trošičku víc potopený. Podobně jako je třeba tomu u Oplu Insigne, kde opravdu ty kabiny zapadnete a připadáte si, že vás to úplně obstavilo. Ale to je asi tak jediná taková drobná výtka. A hlavně musím teda to ještě jednou zopakovat, ten motor mě hodně překvapil. Na to, že je to úplně základ nabídky, byla by škoda se mu vyhnout. A kdybyste se mě zeptali, jestli bych si zvolil základní benzín nebo základní diesel, tak u mě by ta volba padla asi právě na ten základní benzín. Zaprý to auto je tiší, je komfortnější, daleko líp se chová v zatáčkách a oproti tomu dieslu ušetříte nějakých 60 tisíc, jestli se nepletu ceníkově, což není zrovna málo, můžete si za to dovymyslet nějaký prvky výbavy, protože jak známo, u koncernu se musí spoustu věcí připlácet, kolikrát až nesmyslně, co mě třeba překvapilo, tak si můžete připlatit i za barevný maxidot, za dobíjecí přehrádku na telefon, jo, takže zkrátka každý peníze, který ušetříte a můžete potom vložit do té výbavy, se samozřejmě hodí. Jo, takže jak říkám, oproti 110 kW 2-litrovým TDIčku mi ta 1500 TSIčko skoro i dává víc smysl. Spotřeba není o tolik větší a to auto s tím jede opravdu dobře. A jak jsem řekl, je to jediná varianta, která se dostane pod 700. Tady v tom kousku, který testuju já, je tady navíc připlacený ten nejvyšší verze toho infotainmentu, je tady právě barevný maxidot, dobíjecí přihrádka, zatmavený zadní okna, elektrická sedačka a tam už jsme lehce přes 800. Ale pořád jako je to nejlevnější super, pe kterým se můžete dostat a vůbec škoda ho zatracovat kvůli základnímu motoru. Za mě je to auto opravdu povedený, samotného mě to překvapilo, líbí se mi víc, než jsem to čekal. A jenom teda musím říct, že to chviličku trvalo, než jsem si k němu našel cestu. Procházel jsem si trošku takovýma fázema jak u rakoviny, kdy nejdřív následuje stek, popírání, potom smíření. Protože to auto s tím manuálem, co mám já, tak mě ze začátku dost šikanovala ta spojka, to nastavení, to je fakt šílený. Já jsem s autama najezdil opravdu hodně, měl jsem jich spoustu v manuálu a nikdy jsem neměl problémy s tím, že by mi auto chcípalo. To se mi fakt nestávalo. A tohle auto mi aspoň jednou za den zdechne. Nevím, jak je to možné. Já se zkrátka nejsem schopný naučit úplně komunikovat s tou spojkou. Ta zabírá snad na mikrometru a všecko, co je pod a nebo na uši, je špatně. Takže pokud můžete, volte DSGčko a bude to ještě o level větší. Ta převodovka samotná je dobrá. Mně osobně se opravdu líbí. Vyžaduje trošičku větší sílu na chod, překonat ten neutrál, než vám to tam zapadne. Ale to mě vůbec nevadí. Má jinak krátký přesný dráhy a díky tomuhle tomu je to v podstatě jediná část auta, ze který cítím nějakou mechanickou zpětnou vazbu. Takže mě se líbí. Přítelkyně to okomentovala, že je divná a křupe, takže každý mu se to asi líbit nebude. Za mě dobrý, ale pokud můžete, pokud vám to peníze dovolí, tak určitě volte to DSGčko. Jo? Pracovat s tou spojkou, která je v tomhle tom, není fakt nic příjemného. A navíc do auta, který je takhle velký, je ten manuál i zbytečný. Jo? Takže tak, ale jinak prostě, když to vezmu kolem a kolem, je pro mě ten 1500 super, obrovský překvapení a jak říkám, ještě před testem bych nevěřil, že bych dal přednost klasickému 2-litrovému TDIčku před tímhle tím, ale teďka musím říct, že 1500 by u mě získala teda větší sympatie. Je to tak? Tak jo lidi, ode mě bude tohle to dneska všecko, nezapomeňte si počkat na článek na www.autojournal.cz, dejte tady odběr, ať vám neutočou nějaký
zajímavý videa a uvidíme se příští týden zase u nějakého auta. Tak se mějte. Zdar.